V pondělí ráno bylo v ulici Pod Zámečkem zahájeno kácení stromů. Důvodem je plánovaná rekonstrukce teplovodu a navazující celková oprava přilehlého chodníku, kterou požadovala komise místní samosprávy. Dřeviny není možné zachovat, protože rostou v ochranném pásmu teplovodu a stavebními pracemi by došlo k zásadnímu zásahu do jejich kořenového systému a tím k narušení jejich stability. Termín zahájení rekonstrukce teplovodu má správce sítě naplánován po ukončení topné sezóny. Ukončení rekonstrukce je pak předpokládáno do 31. července letošního roku. Následně bude probíhat celková oprava přilehlého chodníku s předpokládaným termínem dokončení do 31. října 2019. Pokácené dřeviny budou nahrazeny novou výsadbou 22 stromů. Ty budou vysazeny v listopadu 2019.